Nazdar lidi, vítám vás u nového videa ze Shakes and Fidget a na co se podíváme, samozřejmě, že na pár dní starý update cechovní podzemí. Jak už asi víte, bylo původně 50 cechovních podzemí a teď nedávno udělali úžasnou věc, že k těm 50, které tu byly dlouhé roky a v momentě tedy, kdy jste dokončili 50. podzemí, tak jste neměli kam pokračovat, tak přidali dalších 100 nových cechovních podzemí. Ano, celou stovku. Takže dohromady je nyní 150 k těm původním 50, jak se přidala ta stovka, tak máme celkem 150 cechovních podzemí. Náš cech je zatím úspěšně zdolává, tak se jdem na to podívat zrovna. Jo, první jsou bez problémů. To jich aligátorů zvydrtí několik. Super. Ale jsem zvědav na toho bose, ti už bývají těžší. Mnohem těžší než ti na začátku. Tak, bose ještě nemáme, ale brzo už bude. Aligátorus zatím se činí bez problémů. Tak, to trošičku zrychlím. A už tady máme pasáka velikána. Pasák je, Peťa, pasák je i v podzemí východe, rozmyslím. Vlastně nemyslím, ale vím. Hned se na to můžem kouknout po tomhle podzemí. Tak, aligátorus už končí svůj prospěch v tomto podzemí. Vláďa se bude připravovat. Tak. A už jenom jeden ohavný gremlin a máme tady bose pasáka. To zrychlím zase. Tak a je tu bos. Jo, ten je podobný jak Peťa pasák v podzemí východeros. 21 milionů životů už. To je podobné, jak vidím, stejně jako byl portál, anebo teďkom ten stíný svět. Nedávají ti bosové až tak velké poškození, ale výdrž mají velikou. No, tak teď už je nás potřeba víc. Dobré, už má půlku života pryč. Yeah.
Výborně, a podzemí je zdoláno. Tak se hned přihlásíme na to už 59. A dáme si pár běžných povinností. Tedy odklikneme portál, rovnou i mazlíčky, když padlo ovoce. Tak, šup. Škoda, nevadí. Tak, zatím si vyberu zásoby. Nikdo slabý, kdo by se nechal dobrovolně napadnout? A, to je malá kořist. Nevadí. Tak, ještě se kouknu na hrdiny zatím. 125. Nejvíce duší získáš, pokud bude nalákaný hrdina alespoň na úroveň 125. OK. Cíky z 96. A jedem. Wow, to je hodně těsný, už raději vylepším správce. Kde ho máme? Tak. Kolik teď? Jo, 127. Ten je ještě 129, tak máme ještě dva levely k dobru. Jo, vylepšení správce se vyplatilo. Teď už má být 130, no to raději nebudu riskovat. Tak, kolik jich mám dneska? 6x z 9, protože mám bránu na úroveň 9, takže můžu nalákat 9 hrdinů. A naposled. Dobré. Tak a tady máme toho Péťu pasáka. Drtí nás teda. Škoda. Tak a v rámci updateu přibylo i nové kolo štěstí, tak to hned roztočíme rovnou. Oh, výborně, to se mi hodí. A dám si zatím vylepšit skřetí jámu. Když 63, vyplatí se mi to, nevyplatí se spíš správce. No, ten stojí 198 tisíc už. To je 63, dobré, tak vylepšíme skřety. Tak, ještě odkliknem portál. No. To se nám moc nedařilo dneska, 80%. A už se těším na to 59. cechovní podzemí.